Já bych rád dneska prošel nějaký technologický nebo sociální aspekty toho, jaký má proof of work a proof of stake, jak se od sebe liší. Rád bych vlastně to popsal co nejvíc agnosticky a nechtěl z toho dělat tolik jako Bitcoin versus Ethereum, ale vzhledem k tomu, že to jsou prostě největší chainy na obou těch technologiích, tak někdy se jako tomu přirovnání asi jako nevyhnu, ale budu se snažit mluvit o tom obecně. To znamená, co ten proof of work a co ten proof of stake. Kdo ty termíny normálně zná a případně nemusím vysvětlovat úplný základy, vypadá to, že se orientujete, super. Takže z principu velmi jednoduše jako vysvětlím pár aspektů, které budou klíčové jako později. Jedná se o algoritmus konsenzu toho, že v nějaký, je to prostě něco, co vzešlo z vědy nebo prostě z oboru, který jsou nedistribuované systémy. A z principu je to potřeba k tomu, když máme nějaký blíže nespecifikovaný počet subjektů, který se neznají a který mezi sebou potřebují nějakým způsobem komunikovat a sdílet data nebo shodnout se na nějakým aspektu nebo nějakým stavu reálného světa, tak jakým způsobem se na něm vlastně dohodnou. V této síti rozlišujeme dva různé typy subjektů. Jeden z nich je vydavatel nějaký ty informace a ten druhý je ověřovatel ty informace. Normálně to bývá třeba miner a node a tak. Takže tohle jsou dva kritické aspekty, které budou důležité ještě později. A z principu vlastně toho, jak když to prostě používáme pro nějakým chainu, který má vlastní tokeny, který má jakoby nějakou hodnotu, tak jediným způsobem, jak zajistit to, že ten vydavatel té informace, která nějak odráží nějaký stav reálného světa, to dělá dobře, tak jediný způsob, jak to zajistit, je, že musí jakoby dát v šanc něco vzácného. Něco, co má prostě nějakou hodnotu, nebo něco, co má vzácnost jako takovou. A tyhle dva typy algoritmu konsenzu to dělají z principu hodně odlišně. Protože v případě teda proof of work ta vzácnost je vykonaná práce, protože bez práce nejsou koláče, jak známe. A v případě proof of stake ta vzácnost je něco, co už má nějakou hodnotu, něco, co se zamyká třeba do nějakého smart kontraktu, co vydáváte v šance, případně jste za to nějakým způsobem potrestatelný. Takže v rámci toho, když bychom si představili, jak funguje někdo, kdo vydává info, nebo kdo vydává bloky, nebo kdo prostě těží bloky na proof of worku, tak to vypadá nějak takhle. Můžeme si to prostě pro zjednodušení představit, že to je prostě hrozně moc lidí, kteří se fakt snaží být někde první a ta snaha, kterou vykonávají, je vlastně ta práce, a která pak jako prostě nějakým způsobem, kterou odráží ta bezpečnost. Oproti tomu proof of stake si můžeme představit nějak takhle. To nesrovnávám jako, že to jsou děti a dospělí, je to prostě jenom, jsou to prostě jenom lidi, nebo subjekty, který nějak spořádaně sedějí, vyčkávají a někdo jim musí jakoby říct, hele ty, řekni mi, jaká je správná odpověď a sedějí tam právě na to konto, že uzavřeli do té sítě nějakou hodnotu v podobě právě jako nativních tokenů. Tak, proč se vůbec jako zabývá někdo proof of stakem, když vlastně se vymyslel proof of work a je více či méně funkční? Častá jako argumentace je, že proof of work neškáluje až tak dobře. To se otírá o něco, co se jmenuje blockchainové trilema. Kdo znáte blockchainové trilema? No dobrý, tak to je zhruba půlka. Je to v podstatě zákon, který říká, že vy v rámci nějakého svého řešení na blockchainu můžete vlastně využít, můžete se soustředit pouze na dva aspekty tady z těchto třech. Jeden z nich je decentralizace, další je bezpečí, třetí je škálovatelnost. V případě proof of worku a největší sítě, která na proof of worku běží, což je Bitcoin, je rozhodně ten fokus na bezpečnost a decentralizaci a už tam pak jako dochází k tomu horšímu škálování. Je to kvůli tomu, že ten blok má jako místo v bloku má nějakou vzácnost a jsou tam prostě nějaké technologické limity toho, kolik těch informací nebo transakcí může odbavit. Chainy, které se spoléhají na proof of stake, se snaží jakoby mít víc tu škálovatelnost, byť teda jako podle mýho názoru je to na úkor trošku té bezpečnosti. Vysvětlíme si na detailech.
Proč je teda důležitý, mít ještě tu trilemu na paměti je, že v té síti nejsou teda pouze těžaři, ale jsou tam i uzly, validátory. A tyhle ty uzly jsou vlastně jako stejně důležitý jako ty minery. To jsou ti, co jenom ověřují tu informaci, který vlastně ty minerové, kterou ty minery jako nějakým způsobem vydají a buď řeknou, hele, tohle to jako mi sedí, to prostě odráží, to mi zapadá do tabulky, prostě tyhle ty transakce dávají smysl, anebo řeknou, ne, to prostě jako říkáš hlouposti, tohle to ti jako neuznáme. Takže jak jsem říkal, v případě proof of worku je to miner, v případě ověřovatele je to prostě nějaký full node, když je to proof of stake anebo delegated proof of stake, tak je to nějaký validátor, který prostě zamknul svoje tokeny a ten ověřovatel je taky nějaký uzel, kde zrovna třeba konkrétně na Ethereové síti je těch typů uzlů jako několik, může to být prostě nějaký archival node anebo nějaký prostě víc jako light node a tak, jsou tam asi tuším tři typy. A proč je to důležitý? Je to, když by mohlo dojít k 51% útoku. To je logický konstrukt toho, že se víc než polovina těch lidí, kteří vydávají bloky, dohodnou a zkusejí udělat prostě nějakou špatnost, nějakou jako nekalou věc. Na tom blockchainu typicky třeba udělat dvojtej spend jednoho coinu nebo jednoho UTXO. A tady právě jako přichází hodně do hry ty nody a proč to souvisí se škálovatelností je to, že když chcete mít node, tak ten hardware je relativně velmi snadno dostupný. Když chcete mít miner, anebo když prostě chcete zamykat nějaké ty svoje nativní coiny do smart kontraktu, tak abyste byli validátor, tak to z principu je o něco jako složitější, není to až zase tak, jako, jsou tam o něco větší bariéry, taky v zápětí ještě vysvětlím, proč to tak je. Takže vlastně my chceme, aby ten node byl velmi jednoduchý a snadno spustitelný a snadno pořiditelný hardware a to vlastně jde trošku i na štír s tou škálovatelností jako takovej, protože když bychom škálovali jako hrozně moc, tak ten blockchain vlastně jako nabobtná a s tím, jak nabobtná, tak je obtížnější provozovat ten node v nějakých domácích nebo improvizovaných podmínkách nebo něco takového. Hezký příklad je třeba to, jak, já nevím, kolik let jede Bitcoin a jaký vlastně, jakou velikost má jeho aktuální chain a o něco kratší dobu, kdy vlastně jede Ethereum a jak jako velký chain má Ethereum. Takže my vlastně reálně chceme, aby ten chain jako takovej a jeho velikost nerostla rychleji než dostupnost nějakého snadno získatelného hardwareu. Pořád ještě jde jakoby udělat, já nevím, prostě proof of work uzel na nějaký Raspberry Pi s SSD diskem. Pokud vlastně ten blockchain bobtná rychleji, tak vlastně se nevyhneme tomu, že budeme muset ty SSDčka jako koupit na sebe, anebo že to jako přesně jako teďko nikdo neví, ale že třeba by velikost toho chainu mohla jako ustřelit rychleji, než prostě jak jde technologický vývoj s tím ruku v ruce. Takže pokud by se tohle dělo, tak vlastně jako se začne dít centralizace těch uzlů nebo můžou být v nějakých cloudových řešení svěřený nějakým třetím stranám a to vlastně nechceme. Tak, jaká je penalizace v obou těch konsenzech? To je vlastně velmi zajímavá věc, protože v proof of worku je ta penalizace implicitní. Vy vynaložíte penalizace tomu, kdybyste chtěli podvádět, například třeba double spendovat. V proof of worku je implicitní. Vy prostě jdete, vynaložíte nějakou práci a energii, výpočetní sílu a s tím elektrickou energii na to, abyste vytěžili ten blok. A v momentě, kdy se chcete pokusit podvádět, tak ostatní mineři a nody vás prostě zamítnou, řeknou, hele, tady prostě děláš nesmysly, zahoděj ten váš blok a k vašemu vlastně potrestání už došlo. To znamená, ten trest je implicitní. Vy jste už vynaložili ty zdroje, o který jste přišli. Takže vlastně je ex ante ta penalizace a řeší se tak nějak tak sama z principu toho, jak ten konsenzus je navrhnutý. U proof of stake musí být explicitní, musí se nějakým způsobem do toho zahrnout, že hele, když ty podvádět budeš, tak my jako půjdeme a vezmeme ty tvoje coiny, asety nebo tokeny a prostě nějak tě jakoby přeřízneme na půl nebo něco takového. Takže je tam potřeba jako dodatečný mechanismus toho, aby kdo ty transakce vydávají, nebo kdo ty bloky vydávají, aby jakoby nepodváděli. Není to úplně nativní součást toho, je tam třeba dodatečný mechanismus a děje se to teda ex post.
Další věc, která je jako poměrně náročná, nebo řekněme ne až zase tak jednoduchá, je ověření pravosti chainu. Celá tato disciplína, v těch, nebo ten obor těch decentralizovaných systémů, vlastně vznikl za předpokladu, že se pohybujeme v nějakým hostilním prostředí. Hostilní neznamená, že vám někdo vrazí kudlu do zad, ale prostě že musíme počítat, že veškeré informace, které prostě tečou těma drátama nebo vzduchem a všechny ty pakety jsou nějak odposlechnutelný nebo jako zastavitelný a nebo nějak podvrhnutelný, takže my vlastně jako vždycky musíme předpokládat, že informace, kterou dostáváme, může být nějakým způsobem kompromitovaná. A když v tuhle chvíli vlastně v tomhle hostilním prostředí, jako říkám takový terminus technicus, chceme zjistit, který chain je ten správný, když například já, když bych si prostě udělal novej node, píchnul bych ho tady do sítě, a tak jakoby nemám úplně tak evidentně, nevidím úplně evidentně, který ten chain je vlastně jakoby ten správný. V případě proof of worku tam prostě běží vlastně ta hashovací funkce a nevydáte vlastně dodatečný další blok, pokud prostě nenajdete ten konkrétní hash a pokud nenajdete tu nonce s tou konkrétní jako náročností, s tou tak, jak aktuálně nastavená difficulty. Pokud se tohle to nestane, tak vás všechny ty uzly a ostatní minersi prostě nepřijmou. Oproti tomu v proof of stakeu prostě jenom jako dostanete nějak jakoby slovo a řeknete, hele, tak já třeba tady vezmu tyhle ty transakce, řekněme, který mají největší fíčko a ty tam jako dám, tady to máte, ověřte to a čus. Což jako z toho vyplývá, že ten proof of work chain je velmi těžký vytvořit, protože na to, abyste vytvořili další blok, tak musíte odpracovat tu práci, která odpovídá difficulty, současný difficulty sítě, ale v momentě, když ho máte, tak je velmi jednoduchý ho ověřit, protože jenom prostě to bouchnete do svého programu, zjistíte, jestli hash sedí, palec nahoru sedí, palec dolů nesedí. U proof of stake chainu je velmi snadný takový chain vytvořit, ale už je obtížnější ho ověřit, protože já, když bych se teďko připojil a stáhnul bych si prostě hotový chain na proof of stake, tak vlastně je tam jakoby daleko větší míra důvěry, kterou já musím, jako společenský důvěry, kterou já musím jakoby věřit někomu, že software nebo data, který mi jakoby poskytnul, jsou správný. A což je jako náchylný k tomu třeba nějaký bugy, když prostě se třeba vydá, nevím, nová verze softwaru, prostě, která má chybu, anebo je to náchylný na nějaký prostě útok zvenčí, prostě podvrhnutelnost dat a podobně. Pak je taková jedna zajímavá podmnožina tady té situace, když vlastně uzly z nějakých důvodů prostě spolu přestanou komunikovat. Je to samozřejmě trošku katastrofická věc, ale může k tomu dojít prostě na malý míře, že se prostě pár uzlů odpojí a najednou nevidí zbytek té sítě. A nebo třeba by, kdyby došlo fakt jako k nějaký velký věci, že najednou třeba kontinenty na nějakou dobu spolu nebudou moc komunikovat, protože nevím co prostě, protože nám něco rozbilo družice, nějaký zhluk družic, nebo že prostě nějaký špatný počasí, nebo že se prostě překopnul nějaký podmořský kabel, nebo něco takového. V momentě, kdyby se tohle stalo, tak to vlastně jako vytváří fork z principu, protože prostě mindři v Americe, nebo mindři v Ázii a mindři v Americe prostě najednou o sobě nevědí a teď vlastně rozhoduje to, kdo z nich má tu větší hash power v tu chvíli. V momentě, kdyby se jako jim obnovil ten kontakt a třeba na jednom tom kontinentu bylo 60 nebo 70% toho výpočetního výkonu a na tom druhém místě jenom 40 nebo 30, tak v momentě, kdy se jim obnoví ten kontakt a znova ty uzly se prostě připojí do sítě a začnou o sobě vědět a vlastně dostanou zvenku nějaký chain, tak u proof of worku nebo v tom Nakamoto konsenzu, který používá Bitcoin, vlastně velmi snadný ověřit, protože tam je prostě úplně dead simple jednoduchý pravidlo, který říká chain s největším akumulovaným proof of workem je ten správný. Hotovo. Ta větev, která měla v tu chvíli větší hash rate, ta je ta správná, ta, která prostě jela tu slepou větev s menším hash ratem, ta zaniká, prostě ta se opouští. U proof of stake tam není tenhle ten jakoby přirozený samohojící se mechanismus a není vlastně úplně evidentní, který ten chain je pak jakoby pravej, jsou na to jako nějaký mechanismy, který to jako řeší, ale opět musí být jako dodatečně navrhnutý, dodatečně vymyšlený, dodatečně jako vnořený do toho programu jako takovýho, což zvyšuje náročnost zvyšuje prostě prostor pro chyby
anebo jako zvyšuje prostě počet nějakých vektorů útoku, pod který ta síť může být. A, tak, obecně to, když vlastně chcete být ten node a chcete podepisovat transakce nebo miner, tak s tím prostě je spojený nějaký náklad. Použil jsem tady termín CAPEX a OPEX, je to takový jako zaběhnutý, možná někteří z vás to nezná. CAPEX jsou capital expenses, kapitálový náklady, který musíte jednou vynaložit, a OPEX jsou operational expenses, to znamená, když vyrábíte jak Baťa cvičky, tak máte prostě továrnu, koupíte továrnu, to je váš CAPEX. Platíte prout a vaše pracovníky, to je váš OPEX. Takže u proof of worku máte CAPEX v tom, že prostě ty minery něco stojí. Chcete koupit ASIC, ty už dneska jako nejsou úplně levný, a takže prostě dáte do toho nějakou kapitálovou jako investici, a váš OPEX je pak energie, kterou prostě ty ASICy spálily, což taky jako není málo. Není jako dobrý opomenout i nějaký náklady příležitosti, které z toho vyplývají, protože vy můžete prostě si říct, hele, já nebudu miner, ale já budu pěstovat okurky a prodávat je na farmářském trhu třeba jako se svým kapitálem a se svým časem a know-how, prostě takhle si jako vydělám víc. Takže tak, náklady příležitosti. Oproti tomu u proof of stake váš CAPEX je vlastně jako minimální, protože na to, abyste měli node, který validátor na to, abyste byli, tak potřebujete mít pouze ty tokeny té nativní sítě a nic jiného k tomu nepotřebujete. A proto tady říkám, že na hardware je vlastně náklad minimální. Je tam cena toho tokenu, to je pravda, ale dostanu se k tomu vysvětlím později. No a v OPEXu máte pouze ty náklady příležitosti, když si prostě nekoupíte ty coiny, a tak, abyste je zamknuli, tak si za ně můžete koupit, já nevím co, jako ETF-kový fond, jo, nebo něco takového, aby vám prostě produkoval ty hodnoty víc. Tak, a další věc, která je taková trošku jakoby náchylná třeba k útoku, je, jak se určí, kdo ten další blok podepíše. Opět, u proof of worku, tam je ten závod, tam je to prostě jasný, tam je to daný jakoby nějak jako nativně. U proof of stake, když vlastně jakoby musí někdo ukázat na toho člověka a říct prostě, ty mi podepíšeš tu transakci, tak tam jakoby musí být nějaká, ano, přesně, tak tam musí být, já jsem nechtěl ukazovat do první řady, to je hrozně nevděčný, tak tam musí být jakoby nějaká autorita, nějaká jako ta úča, která prostě toho žáka vyvolá, jo. Samozřejmě v principu toho programu je to už jakoby součást toho programu, není tam jakoby jeden člověk, který by na někoho ukazoval prstem, ale je to jako nativní v tom softwaru jako takovým, ale je to zase jako něco, co je potenciálně podvrhnutelný. Jo? Některý chainy to dělají randomizovaně, některý to dělají nějak jako deterministicky, nebo že prostě jedou podle jako nějaký, tak aby to bylo spravedlivý, ale tohle je něco, co jde podvrhnout, a jako ten útočník by mohl tohle jako podsouvat nějak tak, aby třeba jako on byl z nějakou větší pravděpodobností vybíraný, nebo když by podvrhnul nějaký ty data prostě z vesmického záření, což některý chainy fakt jako not kidding sbírají, že prostě nějaký úplně random šum, tak aby se skutečně randomizovalo to číslo, tak to je zase jako něco, co jde podvrhnout a jak jde na tu síť zaútočit. A, takže opět, v proof of worku se to řeší samo, v proof of stake je zase prostě potřeba jít a nakódovat do toho nějaký další mechanismy. A dostáváme se k poslední jakoby velký věci, která se v tomhle tom, jakoby porovnání skloňuje, a to je energetická náročnost. Long story short by bylo, že proof of work má velkou energetickou náročnost a proof of stake malou. Ale podle mě to je jako nepřesný, spíš mě přijde jako přesnější statement, že proof of work má jako přiměřenou náročnost a proof of stake má zanedbatelnou. Přiměřenou kvůli tomu, že nějakým způsobem odráží to, jakou ta síť celá má jako hodnotu, a tomu vlastně jako ta společnost, my jako takovými prostě jako planeta, tomu alokujeme tolik těch zdrojů, kolik je prostě v tu chvíli přiměřených, a ten tržní mechanismus zatím spojený je relativně neúprosný. Mineři, pokud jsou ve ztrátě, odpojí minery, odpojí ASICy, pokud je těžba jako velmi lukrativní, přijdou další minery, dřív nebo později připojí další ASICy. Takže za mě spíš přiměřená. A tím se dostáváme skoro už na závěr, a to je vlastně, jaké je původ té vnitřní hodnoty toho jednoho coinu. Když mám prostě jeden coin, jeden token, jedno UTXO na tom blockchainu, který prostě buď běží na proof of work nebo proof of stake, tak v případě Bitcoinu, tady mám jako jedno takové malé shrnutí, co vlastně chce Bitcoin, čeho chce dosáhnout. Bitcoin chce být
aby byly peníze oddělené od státu nebo jakýkoliv jiný centrální moci. Jenom taková jako malá definice prostě na shrnutí. Prostě aby se nedělo tohle. Tohle nechce Bitcoin. Tohle to nechceme, když chceme mít nějaký jakoby decentralizovaný finance, nebo když chceme mít nějakou platformu, která to suplementuje, protože tenhle ten pán se s tím může dělat vlastně, co chce, tak trošku jako co chce, nebo jiný za ním, co stojící. Takže vlastně u proof of stakeu je nejprve u proof of worku ten vznikl tak, Bitcoinová síť vznikla tak, že byla nejprve ta síť a ta síť pak vedla k tomu, že to začínalo mít nějakou hodnotu. U proof of stakeu je nejprve ta hodnota, která se musí jako zamknout do nějakého toho kontraktu, aby skutečně ta incentiva nepodvádět byla nezanedbatelná. Takže u proof of worku, když si jakoby vezmem tu myšlenkovou konstrukci, tak u proof of worku hodnota vzniká toho coinu nebo toho tokenu, hodnota vzniká bezpečností té sítě. Bezpečnost té sítě vzniká vzácností nějakých zdrojů. Ty mašiny, které to těžejí, ta elektřina, která prostě něco stojí, která jakoby je omezená, anebo je vzácná tam, kde ji potřebujeme. Je třeba její spousta na Sahaře, jo? Ale tam prostě nikdo moc jako nechce bejt. Takže prostě nějaká vzácnost tam prostě z principu funguje. Oproti tomu u proof of stakeu, opět, hodnota vzniká bezpečností té sítě, ale bezpečností sítě vzniká hodnotou toho asetu. Takže mě to tak trošku jako připomíná takovýhle jako princip. A já fakt jako to nechci teďko, jo, nechci hejtovat jeden chain za druhý, jenom prostě když se bavíme o tom, že chceme vybudovat nějaký finanční systém s nějakou technologií, tak nemůžu jakoby předstírat, že ten proof of work mi v tu chvíli jako dává větší smysl. Neříkám, že proof of stake jako taková technologie je špatná, jenom čistě na to prostě vybudovat nový monetární systém, tam mi to úplně nesedí. Protože reálně, kdyby ten proof of stake vlastně, jak jsem říkal, fungoval tak, že vlastně to, co do něj zamykáme, zabezpečujeme, to, na co ho používáme, je vlastně zabezpečený tím konkrétním, co tu hodnotu vytváří, tak to prostě nám skončí perpetuum mobile. To je nějaký, by the way, design prostě z nějakého asi 17. nebo 18. století, když se někdo snažil vytvořit perpetuum mobile. Perpetuum mobile samozřejmě vytvořit nejde, to neexistuje, odporuje to buď jednomu nebo dvěma termodynamickým zákonům fyzikálním, takže to do toho zabíhat nebudu, to mi prostě věřte, to tak je. A je to kvůli tomu, že prostě vždycky tam dojde k nějaký prostě ve zkratce, třeba frikci, jo, tady prostě konkrétně tam zaniká, ty brďo, tady to plátno o dost ošklivější, než to vidím já. Tady prostě nějakým způsobem vždycky zaniká ten pohyb, nebo ta práce, nebo ta energie, nebo ta přidaná hodnota. To znamená, že perpetuum mobile neexistuje z principu jako takový. Je možný, že jsme v proof of stakeu perpetuum mobile vymysleli, že jsme prostě skutečně tak daleko jako lidstvo, což je jako vlastně vzrušující myšlenka, ale dovolte mi jakoby popsat, jak by to vypadalo, když někdo jde, zamkne ty coiny do toho proof of stake chainu a nemá s tím jako nějaký další jako opexový náklady, tak vlastně jenom to, že tam dal peníze, mu vydělává další peníze, protože vlastně tím, že jako validuje, tím, že je tam prostě šel a zaparkoval, tak tím vlastně z peněz vznikají další peníze. Bez jakýkoliv další práce, bez jakýkoliv frikce, bez jakýkoliv přední hodnoty. A ono je dobře, že u těch minerů vlastně, že to je biznis. A vy pro biznis potřebujete know-how, a jo, a jako peníze samozřejmě, ale a trpělivost a takovýhle věci. Samozřejmě je to permissionless, každý může přijít a být miner, ale každý to neudělá, protože ne každý má ten kompetitivní edge a někdo se prostě rozhodne, že chce pěstovat okurky a prodávat je na farmářském trhu, protože mu to prostě dává smysl větší. Takže být miner je otevřený, dostupný, může dělat kdokoliv, ale ne každý to dělá z dobrýho důvodu. Proti tomu ten proof of stake by vlastně jako každý mohl zamykat a jenom by prostě svých peníze a jenom z peněz by byly další peníze, což z toho vznikají prostě jako nepříjemný precedenty. Ve výsledku mně přijde, že to jako připomíná celý ten systém, proti kterému se vlastně jako kryptoměny nebo Bitcoin, řekněme, nebo prostě jako tyhle technologie jako snažili vymezit, proti tomu, že tam existuje nějaká, jo, elita, která vždycky ty nově vytvořené peníze dostane dřív než všichni ostatní. A
A to už vůbec jako nemluvím o tom, když prostě jakoby někdo reálně má, no ani ne 51%, ale prostě když má jako někdo nějaký balk těch peněz, který do toho zamkne, tak už vlastně jakoby nikdy o ně nepřijde. A kdyby skutečně někdo měl těch 50 plus 51% všech těch coinů, tak prostě to je endgame. On už nikdy nebude mít míň, zatímco ten miner na proof of worku, ten musí prostě řešit nějakou jak se to říká, nějaký znehodnocení těch strojů, jednou za pár let je prostě potřeba je obměnit. Takže jakoby opět, oni musí vykonat tu práci, že prostě odpíšou ty asiky, koupí nový, někdo je zase jako musí vyrobit a prostě i v těch asicích je nějaká vzácnost. Takže z toho důvodu já si nemyslím, že proof of stake je algoritmus konsenzu, který by reálně měl zabezpečovat nějaký náš novej a všeobecně používaný globální monetární systém z toho důvodu, že proof of stake je perpetuum mobile a vznikají tam peníze z ničeho, peníze z peněz a bezpečnost sítě zabezpečují jenom ty peníze, které vlastně jakoby se tím zabezpečují. To je vlastně všechno. Díky moc za pozornost, já jsem se ani nepředstavil, jsem trošku idiot, pardon. Moje jméno je Matouš Ledvina, můžete mě sledovat na Twitteru. Pracuji v Google, ale jsem externí konzultant pro Brains, kde v Brains děláme Brains Publishing, vydáváme spousta knih, doufám, že všichni Brains Publishing znáte. Potom taky pod značkou Bitperia děláme různý komunitní meetupy, akce, produkce dokumentů a tak. A kdybyste chtěli, tak se můžeme ještě zastihnout na BTC Prague za týden, anebo případně v září na Chaincampu, kde taky určitě budu. Super, díky moc.